Co budeme dneska vařit? Rajskou omáčku s těstovinama. Co na to budeme potřebovat? Cukr, skořice, koření a těstoviny. Hovězí maso, sůl, cibule, mouka, rajský kotlak, olej. Hovězí maso opláchneme pod studenou vodou. Omyté maso dáme vařit do osolené vody. Cibuli nakrájíme na malé kostičky. Nakrájenou cibuli spěníme v hrnci na oleji. Janičko, přidej k cibuli cukr. Dál přidáme koření. Vše společně chvíli osmažíme. Měkké maso vyndáme z hrnce. K orestované cibuli a koření přidáme rajský protlak. Vše společně promícháme a chvíli prohřejeme. Vše zalijeme vodou. Dobře promícháme a vše povaříme 30 minut. Z polévky vyndáme koření. Omáčku rozmixujeme kononzním mixérem. Do hrnečku s vodou dáme 2 polévkové lžice mouky a zamícháme. Mouku s vodou nalijeme do omáčky a tím ji zahustíme. Omáčku podle chuti přisolíme. Nakonec přidáme špetku z kořice. Těstoviny připravíme podle návodu na obalu.